většiny absolventů Masarykovy univerzity figurují v jejich životopisech jména známých firem. David Pavlík to vzal ještě o kousek dál. V jeho životopisu totiž najdeme firmy jako Amazon, Netflix nebo SpaceX. A David Pavlík je i hostem našeho vysílání. Přeji pěkné odpoledne. Pěkné odpoledne. Poprosím vás, na čem konkrétně jste ve SpaceX pracoval? Na čem? To je nejlepší otázka, kterou můžu dostat, já o tom nemůžu mluvit. Ale pracoval jsem v oblastech automatizovaného zpracování dat a softwarového testování před letem různých kosmických lodí. Po více než 10 letech jste se přesto rozhodl vrátit zpátky do Česka. Naprosto laická otázka, proč? Protože Brno je úžasné. My se rozhodli vrátit nejen do Brna, ale spíše do Zlína, kde máme oba dva s manželkou rodiny. Byl to takový už náš dlouhodobější plán. Stavili jsme dům ve Zlíně, ten už je teďka téměř hotový. A chtěli jsme si tam dát takový odpočinek, ale jak jsme se vrátili do Brna, tak jsem nastoupil do Kiwi.com a odpočinek se moc nekoná. Co konkrétně máte na starost právě v Kiwi.com, který tedy mimochodem byl několika časopisy jmenován jako nejrychleji rostoucí startup ve střední Evropě? Přesně tak. V Kiwi.com mám roli Chief Information Officer, to znamená, se starám o bezpečnost informací, management informací, hardwareové, softwarové vybavení celé firmy a také jsem členem nejužšího vedení firmy. Když se zamyslíte na tu dobu, kterou jste strávil v Americe a tady třeba v Amazonu, Netflixu, právě ve SpaceX, jak tyto nabité zkušenosti teď dokážete zužitkovat právě v Kiwi.com? Téměř každý den se objeví něco, o čem si řeknu nebo na co si vzpomenu, že už jsem někdy řešil, takže se snažím využít ty postupy, které jsem už někde viděl, nebo naopak, když mi někdo požádá o konzultaci, tak jsem schopný to přenést. Nicméně vždycky říkám, že práce v Kiwi.com je zaujala také tím, že 50% věcí se musím naučit, takže se učím plno nových věcí tam také. Zastával jste ve všech těch firmách stejnou pozici? Různou. Moje taková nit, která mi provázela, vždycky byl takzvaný program management, což jsou takové řešení dlouhodobých projektů, dlouhodobých programů a vždycky to mělo nějaký technický nádech, někde více, někde méně, ale vždycky tam bylo. Která ta firma vás zaujala nejvíce, ať už třeba fungováním nebo i tím prostředím, jak si tam byli kolegové? U každé to bylo něco. V Amazonu to bylo úžasné tím, že Amazon, jak to kamarád nazval, je firma tisíce startupů, že zkouší úplně všechno a uvidí, co se jim podaří. Netflix, ten mě zaujal úžasnou firmní kulturou, kde opravdu je to postavené na selském rozumu a udržení si těch nejlepších zaměstnanců na světě. SpaceX, tam je to zcela jasné, když jsem dělal interview do SpaceX, tak manželku pozvali také, ať se na to podívá. A to vlastně rozhodla manželka, protože jsme vyšli, tam mi řekla, sem jdeme, že si chtěla zažít vlastně ten pocit, když odlítají rakety a tak. A v Kiwi.com ta zkušenost je asi nejúžasnější v tom, že člověk má možnost vlastně posunout nebo nastavit fungování celé firmy. Mm-hmm. Odmítl už jste nějakou na první pohled lákavou nabídku, přece jenom ty zaměstnavatele asi láká vaše bohaté portfolio. Před nabídkou do Kiwi.com jsem měl nabídku od Netflixu, chtěli jsme se ze SpaceX vrátit do Netflixu, ještě než dostavíme ten barák a bylo také tím, že v té oblasti máme plno kamarádů. A to musím říct, že jsem poprvé plakal, když jsem odmítl tu nabídku, protože v Netflixu mám spoustu perfektních kamarádů, ale všichni tak jako pochopili, že tohle je takový další krok v mé kariéře a tak to jsem odmítl. Ale co se týká firm, tak je pravda, že spousta firm se ozve. Ne vždycky mám čas na to, abych vlastně dokončil celé výběrové řízení, takže spíše to zůstalo u toho, že jsem mi už řekl, že to asi nebude, ale radši zůstanu tam, kde aktuálně jsem. Vy jste v Kiwi.com rok, pokud to říkám správně. Dneska slavíme výročí, že dneska přesně před rokem jsme odletěli z Ameriky a do Kiwi.com jsem nastoupil 2. července, takže za 2 týdny to bude rok. Přesto přemýšlíte už o tom, kam vaše cesty povedou dál. Třeba i kdybyste měl zmínit nějaký sen, který už jste měl i během studia. Já jsem měl těch představ a snů docela plno. Do Ameriky jsme měli jít původně na 3 roky a vrátili jsme se po 12 letech. Když jsem šel na první stáž nebo na takovou první práci, tak jsem říkal, že by bylo úplně super, kdybych jel někdy třeba na služební cestu, takové jako ministry.
Takže já už spíš ty sny, než bych neměl, jsou to spíš jako takového osobního charakteru, ale spíš se snažím orientovat na to, co mě opravdu baví, každý den mě naplňuje a to je vlastně takový můj sen, aby každý den mě to opravdu bavilo a říkal jsem si, že to ani není možné, na čem pracuji. Pokud se nás třeba teď dívá nějaký student, který váhá nad nabídkou zahraniční stáže, nebo třeba světím na Erasmus, co byste mu poradil? Ať určitě jde, že už tam měl být, protože ta zahraniční zkušenost je nejen skvělá o tom, že se člověk něco naučí, že ať už jsou to věci jako odborné, ať už v akademii nebo v profesním životě, ale i vůbec ta kultura, pochopení trošku více toho, jak funguje svět, že ne všechno je takové, jak se zdá třeba z České republiky. A tady tento životní nadhled, který jsem získal já nebo moje rodina díky tomu cestování, je, bych řekl, asi ta největší devíza, že vím, že když se něco nepovede tady, tak se kvůli tomu nehroutí svět, ale pojďme to zkusit někde jinde, takže určitě bych to všem doporučoval, nejen studentům, ale úplně všem. Já jsem na začátku zapomněla zmínit, že vy jste absolventem fakulty informatiky. Ano. Byl jste se dnes dopoledne podívat na vaší bývalé fakultě? Byl jsem se podívat na fakultě informatiky, dokonce jsem tam měl krátkou přednášku a potkal jsem tam plno spolužáků bývalých, plno profesorů, takže bylo to moc pěkné, plus podívali jsme se na místa, kde jsme působili při studiích a bylo úžasné se taky dívat na rozvoj fakulty informatiky. Jestli jsem se správně díval, tak ta budova se zdvojnásobila nebo velikost té budovy a opravdu to zázemí je tam obrovské, takže fakulta informatiky, pokud někoho baví informatika jako taková, tak určitě bych doporučil. Kdy vy jste absolvoval? V 2003. Teď, když to srovnáte, vybavení fakulty v roce 2000 až 2003 a to, co jste tam viděl dnes, mají studenti lepší podmínky? My jsme v té době tam byli, jsme se dneska o tom bavili, že byly tam počítačové učebny asi na tehdejší dobu vybavené super, ale dneska jsou už asi výkonnější mobily, co máme na stole tady, takže bylo spíš na tom vidět to, jak ten svět technologií se ohromně posunul dopředu a bylo tam taky vidět jako reflexe na to, kam se ten svět technologií posunuje. Je tam centrum kyberbezpečnosti, je tam centrum komunikace vlastně pomocí přirozeného jazyka tak a by některé ty centra tam byly už předtím, kde vidět, jak se obrovsky posunuli a ta technologie opravdu se nezastavila. Když to vezmu, je to možná už téměř 20 let, jsem tam vlastně nastoupil, takže to je opravdu takový generační skok skoro. Vy jste mi na začátku nechtěl odpovědět na otázku, nebo nemohl, ano, na to, co jste ve SpaceX dělal, ale dovolím si takovou osobní otázku, zajímá mě, máte číslo na Elona Muska? Nemám, nebo asi nemám. Ale stejně bych určitě nemohl dát k dispozici, nicméně... Tak jsem to ani nemyslel. Ne. Já jsem, no, potkávali jsme se třeba v práci, že ho tam člověk vidí, že by mě znal, to asi vůbec, ale ten jeho vliv a přístup vůbec k práci, k tomu, jak být kreativní, tam byl všude. Takže to je určitě něco, co jsem si taky s tama odnesl a doufám, že to v životě budu často používat. Já vám moc děkuji za rozhovor, že jste byl hostem našeho vysílání a přejeme hodně štěstí, ať už zůstanete v Česku, nebo se rozhodnete odjet zase do zahraničí. Já vám taky moc děkuji a přeji všechno nejlepší Masarykově univerzitě. Škoda, že asi další stovku už neoslavíme, ale ať se daří.